Tomulko, kde zase se plazíš? No kde seš zase? No, Tomišku, kde to seš? Brk. No a co teďkom tady? No, pojď za mamkou, pojď. Pojď. Pojď sem. Tomi, tady máš autíčko. Hele. Pojď sem, pojď. Oh. Pojď za mnou. No pojď. No honem. No pojď. Dokup. No honem. Kukuť. Tak honem, pojď za mamkou. No pojď. Je to auto? Je to auto. A dívej se tady ještě. Hele. Hele. Mufík. Tady je mufíček. No honem a nefuň a pojď. No pojď. No, pojď Tomulko. No honem plazívko. Pojď. No. No pojď sem. No honem. Tady padla bomba, ne? Asík. Ty tady máš roztáhaný všude. No, jo, mufíček, no jo, to je láska. Mufík, viď? A mufík tě spapá? Tohle tě spapá, mufík. Mňam, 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 mňam. Mňam, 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 mňam. Mňam, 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 mňam. Chramt. Tak si ho vezmi. Jo? No. No jo, klouže ti to, víš? Klouže. Kam jdeš? No co ty prdelačko? Co ty prdelačko? Jo. No co? A to se nepapá. No. To je ucho od spoťáku, víš? No jo. No honem. Jo. No, tak co? Jo.
Tak kup. Kukučky.